Bylo to takový malý derby. Počítali jsme s tím, že to bude dost pro nás důležitý zápas, stejně pro nás jako pro Uhelný Sklady, protože šlo opravdu o hodně. Vypadá to, že hrajeme už jenom s nima o předposlední místo. Chtěli jsme získat 3 body, bohužel se nám to nepovedlo, i když si myslím, že kromě začátku prvního poločasu a začátku druhého jsme byli lepším týmem. Měli jsme i, si myslím, víc šancí gólových. Bohužel se to nepovedlo. Nakonec zaplať pámu aspoň za ten bod. No tak já si myslím, že k dnešnímu utkání není co říct, protože když to tak vememe, tak hráli 2 poslední mužstva tabulky, no a ta úroveň k tomu vypadala. Čili, že fotbal nic moc, jednalo se spíš o bojovnosti a i ta bojovnost dneska nebyla nic na úrovni. Tak prvních 10 minut bylo takový od nás nedisciplinovaný. Zaspali jsme začátek, z toho plynuly šance vlastně Uhelných Skladů. Po těch 15 minutách jsme se nějak stabilizovali, začali jsme mít nějaký šance. Je škoda, že jsme nevyužili na konci prvního poločasu. Raky byl sám před golmanem, škoda, mohli jsme dát gol do šatny. Určitě by se ten zápas mohl vyvíjet trošku jinak. No. Už nebylo ani tak moc co hrát a co teda mě mrzelo osobně, že byť Bílá Hora neměla už vůbec o co hrát, tak aspoň do toho dala tu nasazenost, bojovnost a chtěla aspoň pro ten dobrý pocit udělat 3 body. No. My jsme do toho moc hlavně druhý poločas už nedali a dopadlo to, jak to dopadlo. No. Tak dneska jsme hráli určitě o 3 body, nechtěli jsme skončit poslední, chtěli jsme se vlastně dotáhnout na Uhelný Sklady. Bohužel se to nepovedlo, ale aspoň ten bod. My jsme se dostali do určitých potíží, co se týká hráčského kádru, no a to se odráží na naší hře. No a de facto to završila ta kontumace a je vidět, že i hráči někteří to dohrávají z nutnosti. No. Osobně já mám na to názor takový, že se mi to nelíbí vůbec, že se odebírají body. Měl by, dejme tomu, být trest pro ten klub, nějaký finanční, ale ne, že se mají odebírat body, vůbec mi to nepřijde. A zase se přidávají těm jiným, prostě vůbec se mi to nelíbí tohle a nesouhlasím s tím. Takhle já si osobně myslím, že by se mělo rozhodovat na hřišti a ne u zeleného stolu. Je pravda, že tady došlo asi k nějakému administrativnímu pochybení, ale vzít body za 200 korun nějakého poplatku, navíc ještě ten hráč, o kterého se jednalo, je u nás na hostování. Nás to hostování nějaký peníze stálo a mužstvo, které nám ho dává na hostování, nedovede zaplatit ani 200, no tak to je trošku by asi tak nazváženou. No. Samozřejmě taky jsme měli některé zápasy na začátku sezony dotáhnout do vítězního konce, který jsme nezvládli zrovna dobře, ale je fakt, že když tohle jsme se rozvěděli na tréninku, tak v podstatě už se dá říct, že víceméně to bylo hotové, no, že tohle nás hodně srazilo na kolena a chci aspoň zahrát, mít z toho dobrý pocit, že jo, tak profíci nejsme, ale aspoň pro ten dobrý pocit, zahrát si, chtít vyhrát, dát tam něco do toho, nějaký to srdíčko trošku a urvat to, no, ale říkám, samozřejmě, že tohle je alfa omega toho, no, když se člověk tohle rozvíjí. Na 99,9% spadneme do A třídy, tak samozřejmě bychom tam chtěli hrát nějakou důstojnou roli, takže ten kádr řešíme, samozřejmě některý hráči odejdou, který třeba mají i na to hrát ten přebor, ale stabilizujeme nějak kádr a hlavně chceme hrát A třídu s vlastně odchovancem, a to znamená, aby měl legitimaci, to je Sokol Bílá Hora a ne hostování.